Tak čaute, jsme tady na druhém patře. Hotel Niva, bývalý. Záchody. Je to tady celkem velké. Kocour. Zase nějaká terasa. Technika. Chce by mi tady někdo moc viděl. A radši zajdu zpátky. Asi tak nějaká kuchyň. Tohle vypadá původní. Tam jsme byli v první části. Byly pokoje proubytované. Tak to bychom měli druhé patro. A podíváme se ještě směrem do sklepa. Hliník. Proč to nikdo nechce? Tady jsem nebyl ani v té první části. Zajímavé budky. Seznam rubrik. Čemu tohle mohlo sloužit? Těžko říct. Tady je jedno schodiště, tady je další. Tohle muselo být pro personál, možná. Ne, tak to byly normální záchodky.
Tady jsme v kuchyni, si myslím. A z vybavení už tady to moc nezůstalo. Výtah. No, tady nám prší. Asi to bude ucpaný. Tady jsme byli vlastně. Tady zase vzduchotechnika. Koukneme teda ještě do sklepa, no. Záchod. Tak tady to bylo pro nakládací rampa, když přivezli zboží. Nakládací box. Možná měli pivo. A výtah máme až tady. Chci tady moc vidět. Jo, takhle, tady je okno. Zavařovací sklenice. Lednice.
Vítaj. Další výtah. Co máme tady? Schodiště. Jo, tím jsem asi přišel. A tam se radši dívat nebudem. Místnost. Zase nějaký chladící box. Tak tenhle prach vůbec nevím, od čeho je. Nějaký žlutý prášek. Zámky, krabičky teda. Tak tady byla nabídka. Mohli jste si dát pití. Ještě nějaké dokumenty. Jo, a tohle bude na těch, z těch barových stolíček. Asi náhradní. Tak schodiště. Ještě tady se potom vrátíme. A podíváme se ještě tady. Tady jsem ještě nebyl. Tady pěkný smrad. Vypadá, tak by tady někdo žil. Vypadá to zajímavý něco jak turický záchod. Skřínky.
teď vám ukážu bazén. Jeden byl vevnitř, ten je tady. Sprchy. Asi to bylo pěkné místo. A jeden je tady k venku. Tam se, když tak ještě koukneme. Parkety. Asi převlíkárna. Tam byly ještě kurty. Vypadá jak na nějakou tělocvičnu. Koukám ještě na spodní skliště, já zběrám dolů. To bude opravdu už asi sklep. Kotle uřezané. Nějaké nádrže. Technika. Výstavní materiál, který už asi nebude nikdo potřebovat.
Tohle nevím, k čemu bylo. Asi vzduchotechnika taky. Sprchy. Sauna. Pěkná sauna. A hups do bazénu. Ta chodba je úžasná. Ještě jsou tady loustry. Tak lidi, jsme tady na začátku. Jestli se vám video líbilo, dejte odběr, like. A někdy příště. Čau.